U mikrofonu Parahokej TV je teď hlavní trenér parahokejové reprezentace České republiky, pan Jiří Bříza. Pane Břízo, jak zatím hodnotíte současné mistrovství z herního pohledu? To můžu zhodnotit velice kladně, protože necháváme tam srdíčko a hlavně využíváme mladších hráčů, aby sbírali zkušenosti. My přeci jenom procházíme generační obměnou v tom týmu a soustředili jsme se na to, abychom se dostávali do těch situací, kde ti kluci můžou růst. Takže samozřejmě zápas s Koreou jsme chtěli vyhrát s ohledem na vývoj turnaje, abychom nenarazili na silné Rusko. Nicméně včerejší zápas ukázal a zvedl nám i sebevědomí, že se můžeme měřit i s tak silnými týmy. Takže zatím jsme zdraví, jsme v pohodě a těšíme se na další vývoj turnaje. Do toho včerejšího zápasu jste nastoupili bez opor, třeba bez Michala Gajera, nebo současného taky kapitána. A v týmu je hned několik nováčků, jak jste říkal, Zelinka, Hečko, Ohar, Sedláček. Jak si zatím vedou na té nejvyšší úrovni? Vedou si dobře. Hrajou dobře, ale zároveň i dělají chyby a to je to, co potřebujeme. Potřebujeme se z nich učit a pro kluky to byl na mezinárodní úrovni teprve čtvrtý nebo pátý zápas a myslím si, že si vedli velice statečně. A co včera Martin Kudela, co říkáte na jeho výkon? Mimozemšťan. No, bylo to něco neuvěřitelného, měl svůj den a já si myslím, že i kluci, ono to tak není vidět, ale kluci mu velice dobře v té defenzivě pomáhali, že vlastně ty Američany donutili v těch situacích prostě nemít volbu střílet třeba z druhé ruky nebo nahrát ještě někomu do prázdné brány. Ale samozřejmě ty střely byly velice kvalitní od nejlepších hráčů na světě a Martin si s nima poradil bravurně. Pořád platí, že česká parahokejová reprezentace hledá hráče a jak se přihlásit, když by měl někdo zájem? Tak my vlastně vedeme takovou agendu, kde kluci se mohou přihlásit skrze e-mail. Jestli ho můžu prozradit, tak je to talent@parahokej.cz a tam pokud se někdo ozve, tak ať uvede svoje jméno, kolik mu je let, jaký má handicap a my ho velice rádi uvítáme do našeho programu. Vy sám jste u reprezentace bezmála už 10 let. Jak moc se ten samotný sport za tu dobu posunul? Velice moc, protože ti kluci na sobě neustále pracují, hlavně kondičně a ten parahokej šel strašně nahoru, co se týče rychlosti, síly i dovedností. A ten souběh je samozřejmě hrozně těžký napříč všemi týmy, proto vidíme takové rozdíly třeba na ledě, protože ty faktory, které ovlivňují dovednost toho hráče, nejsou jenom věk, ale je to i typ handicapu, je to i jestli měl nějakou sportovní minulost, jestli třeba hrál i hokej. Takže tam se potom projeví, pokud se srovnáte s fyziologií saní a všemi dovednostmi, tak i samozřejmě ta herní inteligence. No a když si vezmete, že Američané mají základnu nebo Kanaďané 20 tisíc parahokejistů a my tady máme 20 kluků, se kterými musíme pracovat, tak vlastně brousíme diamanty a nám to nevadí hrát s těmi nejlepšími, naopak my s nimi chceme hrát, protože to dělá náš tým lepší a já jenom doufám, že se lidé u obrazovky nenudili a to je to, co nás baví. Vy sám děláte hodně nejenom pro český parahokej, ale pro ten sport celkově a celosvětově. Třeba s Lenou Schroeder, útočnicí norského týmu, jezdíte na zvané kempy. Chystá se něco v téhle době? No, zatím ta pandemická situace nic nenabízí, protože je to opravdu složité něco takového uspořádat. Nicméně, jakmile to bude možné, tak už se hlásí nové země o to, abychom se podělili o ty zkušenosti a jak zabezpečit třeba výstroj pro ty hráče a tak dále, tak aby vlastně ty týmy měly co nejsnazší vstup do toho sportu a mohly být součástí naší rodiny. A s čím půjdete do toho posledního zápasu ve skupině s Kanadou? Tak podle toho klíče už víme, že budeme hrát v čtvrtfinále. Čeká nás tým, který porazil Ameriku 2-1 ve skupině. Jsou velice šikovní a myslím si, že i herně patří k lepšímu týmu, než jsou Američané. Každopádně
ten klíč je neúprostný v tom, že my nemáme ani volný den před čtvrtfinále, což vůbec nechápu. Nicméně my se budeme soustředit více na ten zápas, který nás čeká potom, takže spíše asi zase upřednostníme to, že pošetříme klíčové hráče, protože to chceme ještě týmu Ruska hodně znesnaznit. Tak vám budeme držet palce, pane Břízo, celému týmu. Děkuji vám za rozhovor. Taky děkuji moc. A jenom teda ještě na závěr připomeneme, abych to řekl správně, talent@parahokej.cz, to je ten e-mail? Je to tak. Děkuji. Díky moc.